Moc bych vám všem chtěl poděkovat za vaše superchatové příspěvky v průběhu posledního dílu Indian Showtime. A samozřejmě jsem dostal svému slibu a odměnil jsem se kyblíčkem za dobře vykonanou práci. Jenom už jsem asi pochopil, že těch 30 křídel fakt není určených pro jednoho člověka. Já si odskočím a hned začne 94, jo? Po střelbě v americkém El Pasu se po celých státech roznesla Trumpova slova o zastavení glorifikace násilí ve společnosti. Firmy Spojených států na to již začaly urychleně reagovat a například takový Walmart rozeslal zaměstnancům okamžitý příkaz odstranit z prodejen jakoukoliv reklamu na násilí, a to včetně stojanů s akčními konzolovými hrami. Odloženo bylo také televizní vysílání highlightů z AXP Invitational Apex Legends, jehož se účastnil i český tým Nagano 1998. Death Stranding již není v databázi Sony veden jako PlayStation exkluzivita, a ačkoliv dříve byl. Hideo Kojima tak na Gamescomu možná oznámí příchod hry i na další zařízení, a to dříve, než jsme původně mysleli. S jistotou ovšem víme, že Wargaming na Gamescomu představí svůj nový free-to-play titul zvaný Calibur. Zatím ale jenom víme, že se bude jednat o střílečku se čtyřmi hlavními rolemi postav. Dobrá zpráva pro fanoušky ženského basketu. Pokud vás už každoroční sledování spocených chlapů v NBA 2K začíná otravovat, budete si v letošním ročníku moci zahrát i WNBA, tedy ženskou nejvyšší americkou soutěž, a to se všemi aktivními 12 týmy. Bylo oznámeno datum vydání očekávané 2,5D plošinovky Trine 4 The Nightmare Prince. Vývojáři v novém traileru odhalili, že se za záchranou prince Siliuse budeme moci vydat již od 8. října. Streamovací služba Twitch spustila beta verzi svého nástroje Studio Twitch, který se má pokusit nahradit streamovací software, jako je OBS. Do bety se můžete přihlásit již nyní. Tak a to bylo z dnešních zpráv zase všechno. Uvidíme se v úterý u dalšího dílu 90 vteřin. Pod komentáři v mých posledních dílech 90 vteřin jsem si povšimnul jedné zajímavé věci. Všude jste tam začali hovořit o nějakých kódech. A já jsem se potom začal pídit, zjistil jsem, co to ty fialové kódy vlastně pořádně znamenají, a zjistil jsem, že jsem je ve svých projektech omylem nechával taky, i když nebyly vůbec k ničemu použitelné, ale nebojte, já jsem to tentokrát změnil. V téhle epizodě 90 vteřin také nějaké kódy jsou, ale trošku jiného charakteru. Je to totiž otázka směrem na vás. Pokud jste zvládli poskládat celé slovíčko dohromady, dokážete mi v komentářích napsat, co vlastně znamená a s jakou hrou je spojeno? Doufáme, že ano. A pokud ne, tak nevadí. Alespoň se můžete kouknout na některá naše další videa. Zatím ahoj!